Prahuni, to se dělá jinak. Do prdele. Jak jsi odletěl, ty vole? Nech to! Říkám ti, nech to! Já ti dám nech to, a ty se mě můžeš strachit. Pičo, a zas, vole? Ne! Opovaž se to odpálit, opovaž se to odpálit! Opovaž se to odpálit! Co to bylo? To byly proxiny. Aha. Aha, karma! To se ukládá! Sedej. Ty si odpalíš svoje auto. Budeš za něho platit. Píče!